kapitola 0 až 15 a strana 5. První cvičení. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Tak jdem číst. Lucie maluje masky. Namaluje deset vodníků a jednoho piráta. To by mě zajímalo, kolik masek ludská maluje. Jdeme to nejdřív znázornit a potom vypočítat. 10 vodníků. 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 prázdných koleček, oddělím si desítku. A vodník 1, jedno plné kolečko, jiná maska, jiné kolečko. Příklad 10 vodníků a 1 pirát rovná se 11. 10 a 1 rovná se 11. Ludska maluje 11 masek. Ještě se podíváme na jeden řádek. Adam maluje masky. Namaluje 10 vodníků a 2 piráty. Kolik maluje masek Adam? vodníci. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Oddělíme a dva piráti. Jeden, dva. Příklad. Deset a dvě rovná se dvanáct. Adam maluje dvanáct masek. Káju Vilmu a Nelu si udělejte sami, zkuste to a půjdeme na druhé cvičení. Zase si přečteme zadání. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Budeme tady na číselné ose znázorňovat, jak to bylo s tím malováním u. Lucky, Adama a Vilmi. A to si opravdu nepamatuju, asi to první cvičení vážně musím prohlédnout. Lucka maluje, masky maluje 10 vodníků a jednoho piráta ušvin. Takže. 10 vodníků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10? Zrovna si to zapíšu do rámečku. A jeden vodník. Zase si to napíšu zrovna do rámečku. A dole je to všechno dohromady. Červený kostičky a modrý kostičky jsou dohromady všechny zelený. Takže 10 a jedna rovná se 11. Jak to bylo s Adamem? Podíváme se na Adam, Adam, jo. Namaluje deset vodníků a dva piráty. Takže deset vodníků, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Dva piráti, jeden, dva, jeden, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, takhle jsem to znázornil. Adama, příklad ještě dopočítejte, Vilmu zkuste sami. Podíváme se na další cvičení. Další cvičení, zadání. Přečti. Přečti. Prohlížej první cvičení a vyber. Tak, Lucie maluje 10 vodníků a jednoho piráta. To jsem, ano, to je pravda, to už jsem dělal dvakrát, ale pro jistotu si to zkontroluju. Ano, je to tak, mám pravdu. Vilma maluje 10 vodníků a tři piráty. Tak to jsem tady s vámi dneska nedělal, radši se podívám. Vilma. Mal, to je tady, deset vodníků a čtyři piráty. Čili to není pravda. To není pravda. Tři piráty, ne čtyři. Adam maluje dva vodníky a deset pirátů. To si myslím, že je obráceně, že to také není pravda. Přesvědčím se. Adam, ano, deset vodníků a dva piráty. A tady je to dva vodníky a deset pirátů, takže to mám dobře. Takže jsme si prošli celou stránku 5.